11.6. jsme měli možnost vidět jednu z nejlepších prezentací, a to Xbox Showcase, na které bylo ukázáno nespočet her. A v tomhle videu se podíváme na ty nejlepší hry a zároveň si shrneme celou prezentaci. Začnu hrami, které vyjdou i na ostatních konzolích a počítačích. A první hrou, které jsme se dočkali, tak byl Star Wars Outlaws. Star Wars Outlaws byla i druhá hra, která se na prezentaci vůbec ukázala. A jedná se o open world od Ubisoftu ze světa Star Wars. Hra je zasazena do období mezi Star Wars Imperium vrací úder a návrat Jedi. Ve hře budeme prozkoumávat vzdálené planety napříč celou galaxií, a to jak ikonické, tak i nové. Zahrajeme se za Kai West, což je začínající pašeračka, která se žene za svobodou společně se svým parťákem Nixem. Kromě boje, kradení a pašování se dostaneme do křížku i se zločineckým syndikátem a zařadíme se mezi nejhladnější v celé galaxii. Další hrou na našem seznamu tak je Cities Skyline 2. Tuhle budovatelskou tycoon hru asi nikomu představovat extra nemusím. Každopádně v tomhle pokračování si stejně jako v předchozím díle budete moct postavit své vlastní město podle vašich představ a starat se o potřeby vašich obyvatel. Nově budete mít daleko více možností ve stavění, vylepšování a správě vašeho města. A Cities Skyline 2 si budete moct zahrát už 24. října a hra bude dostupná v den vydání rovnou i v Game Passu. Hra zároveň vychází 4 dny po Spider-Man 2, takže jsem opravdu zvědavý, jestli se k této hře dostanu nebo ne. Každopádně si myslím, že Spider-Man 2 by za 4 dny na 100% mohl dohrát, teda pokud 2 bude zhruba stejně dlouhá jako 1. A poslední hru od vývojářů třetích stran není tak hra jako spíš DLCčko. A jedná se o DLCčko pro Cyberpunk 2077 s názvem Phantom Liberty. V tomto DLCčku budeme opět hrát za V, staneme se tajným vládním agentem a naším úkolem bude zachránit prezidenta. V tom nám opět bude pomáhat Johnny Silverhand, kterému propůjčil podobu Keanu Reeves, a Idris Elba tu také propůjčí svou podobu, a to vládnímu agentu Solomonu Reedovi. Čekají nás nové dovednosti, zbraně a spoustu dalšího. A tohle DLCčka se dočkáme už 26.9. No a teď se přesuneme na exkluzivní hry pro Xbox ekosystém, které byly na prezentaci ukázány. Starfield ale v tomto videu vynechám, protože o Starfieldu jsme se dozvěděli tolik, že o tom budu dělat zvlášť video. Takže pokud byste o to video nechtěli přijít a chtěli byste ho vidět, můžete dát tlačítko odběr a video už vám neunikne. Začneme hned první hrou, kterou prezentace začala, a to je Fable od Playground Games. Fable se ukázal trošku podivným, ale za to celkem vtipným trailerem. What do I think about heroes? Well, we've all seen them, haven't we? Swanning about the place with their disproportionately high cheekbones and comically massive weapons. Wanker. Roughing up bandits, because they like to rough up bandits, don't they? Bohužel jsme se nedočkali žádného gameplay traileru ani datumu vydání, ale tak nějak můžeme vidět, že se hra nebere moc vážně a dělá si ze sebe srandu. A upřímně to se mi na tom líbí asi úplně ze všeho nejvíc. Každopádně na Fable se obrovsky těším, i když odhaduju, že vyjde tak v roce 2025. A je jasný, že v den vydání bude zároveň i v Game Passu. Další hrou tak je South of Midnight od Compulsion Games, kteří mají na svědomí hru V Happy Few. Každopádně trailer je taky trošku nic neříkající. Jedná se o akční adventuru z pohledu třetí osoby zasazenou do Jižní Ameriky. Což je ale něco, co z traileru naprosto vůbec není poznat. Každopádně jediné, co můžeme vyčíst do traileru, tak je art style, který vypadá opravdu zajímavě. Hra jakmile vyjde, tak zároveň bude taky rovnou v Game Passu. A asi největším překvapením pro mě byl gameplay trailer Avowed od studia Obsidian, kteří mají na svědomí hry jako KOTOR 2, Fallout New Vegas, Outer Worlds a Pillars of Eternity. A tak dává smysl, že jejich další hrou bude opět RPGčko, a tentokrát ze světa Pillars of Eternity. A abych to trošku zjednodušil, tak se v podstatě bude jednat o takovej Skyrim, akorát se větším důrazem na kouzlení. Ale jestli Gandalf style není nic pro vás, můžete stále používat klasický seční zbraně nebo luk. Každopádně Valve se dočkáme někdy v roce 2024 a hra bude opět zase v Game Passu v den vydání. Pak je tu hra, se kterou jsme všichni počítali a bylo nám naprosto jasný, že vyjde do konce roku. A to je Forza Motorsport. Tentokrát bez číslovky, takže by se mělo jednat o restart série. Což vlastně ani ničemu nevadí, jelikož ve Forze žádný příběh není. A chápu, že mít číslovku 8 u hry už je asi trošku moc.
Každopádně se nám hra ukázala ve 4K, při 60 FPS s ray tracingem, s novýma autama a s úžasně propracovanýma tratěma. A Forza Motorsport se dočkáme už 10.10. a jak jinak než v Game Passu v den vydání. A poslední největší hrou prezentace tak je Clockwork Revolution od vývojářů In Exile, kteří mají zkušenosti hlavně se 2D hrami nebo hrami se pohledu ze zhora. Takže oznámení tohle 3D steampunkového RPGčka bylo velmi příjemným překvapením. A asi nejzásadnější věcí ve hře je ten fakt, že vaše rozhodnutí opravdu budou mít dopad na okolní svět a příběh. Asi to rozhodnutí nebude tolik větvené jako v Detroit Become Human. Ale i to, že tohle je vůbec v RPGčku možnost, je naprosto skvělý a hrozně jsem zvědavý, jak to v praxi bude vypadat. Každopádně Clockwork Revolution nemá oznamené datum vydání, ale na 100% můžu říct, že hra jakmile vyjde bude opět v Day One v Game Passu. Tak, tohle ale nejsou všechny hry, které jsme měli možnost na prezentaci vidět. Určitě stojí za zmínku Hellblade 2, která vyjde v roce 2024. Dále nový Flight Simulator, který nás čeká také opět v roce 2024. Potom DLCčko Monkey Island pro Sea of Thieves, Payday 3 nebo Like a Dragon. A spoustu dalšího. Ale hry, které jsem vybral, mi přijdou nejzajímavější z celé prezentace. A pak pochopitelně nesmím zapomenout na Starfield. Ale na ten budu dělat zvlášť video, takže pokud chcete vidět, můžete tlačit odběr a i ten like obrovsky pomůže. A nakonec tu máme dva trailery na nový hardware. Jedním z nich tak je Xbox Series S v černé barvě s terabajtovým úložištěm, který vyjde zhruba na 8000 korun. Tady bych byl upřímně trošku radši, kdyby oznámili Xbox Series X Slim verzi, ale toho se bohužel asi nějakou dobu ještě nedočkáme, takže tady máme aspoň Xbox Series S v černé barvě a se větším úložištěm. A další jsou Xbox sluchátka a ovladač v limitované edici Starfield. A jak sluchátka, tak i ovladač vypadají naprosto úžasně, mají tam strašně moc detailů ze hry, ať už barevný provedení nebo jednotlivý design je prostě naprosto perfektně udělaný a kdyby ty sluchátky stály 3,5 tisíce a já neměl funkční sluchátka, tak se je hned běžím koupit, protože vypadají naprosto božsky. To samé platí i u ovladače. Kdybych neměl Xboxový Elite ovladač, hned bych si běžel koupit tu Starfield edici. Každopádně, jestli se vám sluchátka a ovladač líbí, mi můžete napsat dolů do komentářů. Stejně tak jako která hra se vám nejvíce líbila a na kterou se vy nejvíce těšíte. A když to na závěr zhrnu, tak Xbox Showcase byl za mě několikrát lepší letos než PlayStation Showcase, který ukázal jednu dobrou exkluzivní hru, a to Spider-Man 2. Xbox ukázal opravdu zajímavé hry a indie hry tam byly 2 až 3 maximálně, prostě minimum oproti velkým hrám, ne jako u PlayStationu, kde bylo ze 70% zastoupení jenom indie her. Takže proto za mě Xbox letos naprosto vyhrál ve všech prezentacích, a to i když vezmu potaz Summer Game Fest, zatím žádná prezentace nebyla tak dobrá jako ta od Xboxu. Ale i přesto mě mrzí, že jsme se nedočkali Indiana Jonese nebo další hry od vývojářů Dooma, protože jsem opravdu zvědavý, na čem sakra pracujou. I za další hru Gears of War bych byl neskutečně rád. Každopádně si myslím, že i přes tohleto všechno byla prezentace naprosto super a boží a patřila mezi ty lepší. Ale už jsme na závěru samotného videa a já vám akorát moc poděkuju za sledování, jste naprosto boží, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak mi tam můžete dát ten like, anebo mi to napsat dolů do komentářů. Mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus.